Takže vítám všechny u dalšího tutoriálu. Dnes jsem si pro vás připravil krátký přehled, jak se texturuje pomocí takzvané ID mapy, kterou jde využít ve Photoshopu anebo v některých 3D aplikacích, jako je Substance Painter anebo Mari. A vlastně k čemu nám to může sloužit a jak to může urychlit náš texturovací proces. Pokud nechcete texturovat vyloženě v ZBrushi, pokud se vám zdá, že ten ZBrush je docela slabý tady v tom, nebo prostě vám to nepřijde ideální, tak určitě používáte Photoshop třeba. A my si teď ukážeme vlastně, jak potom dostat ty ID mapy ze ZBrushe. První jenom rychlý přehled, jak vlastně to funguje s tou ID maskou. Používá to třeba Undo, Dedo a podobné takové programky, že v podstatě, když dáte color range, tak vidíte, že můžete vybírat některé věci, které jsou rozdělené jako různé materiály, dáte OK, vytvoří se vám vlastně select a vy můžete přidat například třeba nám zde wood, tak dám Ctrl C, Ctrl V a pokud mám ten select, no, udělám znova Color Range Select, OK, a dám u tady té mé layers teďka masku vytvořit, tak se mi udělala maska, která mi pěkně vyselektovala, no, vidíte to dřevo. Má to při texturování Photoshopu, to má nevýhodu v tom, že pokud byste, když použijete normální texturu, tak tam nedochází ke stejné distorci, jak je u VMapa, takže to bude v 3D aplikaci. Nebude to moc ideální, ale můžete například použít vyloženě ruční texturování, kdy kreslíte pomocí brašu a udělat si textury ručně kreslené. To je dobré použitelné při třeba při různých, jak je Dota a podobné jiné hry, takže vy si vyloženě kreslíte texturu, a nebo se dá to udělat tak, že ještě můžete si z 3D programu exportovat wireframe UV mapu, kde vlastně budete vidět ty wireframes, které jsou v tom prostředí. Takže budete vidět, jak dochází k deformaci a můžete se toho pomocí toho třeba řídit. Že máme vybejkovanou třeba ještě AU mapu, kterou můžeme přes nějaký druh multiply nebo tak přidat, vystínovat a případně s tím pracovat. Určitě se dají udělat cavity mapy, různé masky a tak dále, tak dále. My si teď ukážeme dvě základní verze, jak to udělat v ZBrushi. Je důležité, abyste měli UV mapu a přístup je takový, ten si teďka ukážeme. Nahrajeme si základní hlavu, tady tak dáme si Edit, dáme dokument, vypneme si color range, ať nám to nějak nerozptiluje. Tak a v podstatě už jsme si říkali něco o retopologii a podobných věcech. Takže vy můžete udělat dvě věci. Buď tady ten objekt, který máte, tak vidíte, že je docela load poly a vy ho budete používat jako finální mesh. Takže zvýšíte jenom množství subdivision levelů na to, abyste mohli dobře kreslit potom, protože jak víte, ZBrush standardně používá vertex paint, takže je důležité mít hodně bodů, abyste dosáhli hodně detailů. Vyberete základní barvu, nějakou, kterou byste chtěli, dáte si nějaký matte materiál nebo něco, co nemá velkou specularitu, abyste viděli čistě jenom ty barvy. Dáte si RGB pouze a můžete začít nějakým materiálem nanášet. Vytvoříte jeden, druhou část, třeba teďka toto bude část, kterou budu chtít, aby byla v budoucnu třeba kovová nebo prostě jiného materiálu. Takže můžete takhle vybarvit. Máte první část. Můžete to umocnit ještě tím, že použijete layers z ZBrushi. Dáte si layers, přidáte novou vrstvu, vyberete nějakou například žlutou, nakreslíte, dejme tomu, že dáme fill object,
Důležité je datem RGB fill object. Tak nyní máme vybarvený celou hlavu a my můžeme v další vrstvě vypneme tuto vrstvu, přidáme novou vrstvu. V nové vrstvě můžeme použít třeba černou, použít nějaký drák, například tady tohle, takovou texturu, můžete přidat něco takového. Tady ta funkce, tady ten efekt je dobrý, pokud budete používat standardní texturování v ZBrushi a chtěli byste potom třeba kreslit specular mapu, která už je horší, protože ZBrush vlastně nemá standardní texturování, jako kde můžete vidět specular mapu, takže si můžete vytvořit něco takového, teď vypnout tu mapu pod tím. Vidíte, že máme jenom čistě černobílou, a kterou teďka vypečeme a vytvoříme si ID masku pouze na tady tuhle věc. Po případě můžete invertovat a podobné věci si s tím hrát, takže můžete vyselektovat. Důležité je, jak jsem říkal, musíte mít pracovat s low poly objektem, který má zvýšené subdivision levely a vypéct. Druhou možností, která je, že můžete celý objekt, pokud s tím budete pracovat a budete, víte, že půjdete do toho a budete dělat celkovou retopologii a budete bejkovat všechno na jiný objekt, například jak my jsme si ukazovali, tak můžete to udělat tak, když se takhle rychle nakreslím, můžete v podstatě budete dělat retopologii, takže váš mesh bude takhle vlastně nějak zvenku kolem celého objektu a vy budete vlastně bejkovat všechno, co je pod ním. Takže jednou z možností, jak si udělat ty ID masky, je ta, že vy vezmete ten váš objekt, přidáte si prostě insert, dáte další objekt. Vidíte, tady mám nějakou cube, takže dám size dolů. Si vezmete cube a prostě ji tady takhle můžete vložit. Dejme tomu, že pracujete na hard surface a udělali jste nějaké loop tooly například nebo něco takového podobného. V okamžiku, kdy to takhle dáte a máte vlastně, budete bejkovat, takže tady tato část by se vybejkovala jako jiný materiál. To samé, pokud byste odejmuli všechny subdivision levely a nechali jenom ten nejvyšší. Dáte si delete subdivision levely, delete lower, delete higher, zůstane vám pouze tady ten jeden, použijete třeba insert cylinder a máme layers, to je důležité nemít, takže dáme bake all, tak a nyní dochází k tomu, že vlastně vidíte, že máme jiný kus a pokud budeme mít jinou barvu, v tom našem texturování, tak nám zase vytvoří detail, který můžeme použít jako ID masku, takže můžete, pokud třeba přidáte šroubky na váš objekt a chtěli byste, aby všechny šroubky v budoucnu byly stejného materiálu a nechcete to texturovat v ZBrushi, tak v podstatě použijete jenom nějakou barvu, kterou potom můžete vybarvit. Schováte například takhle a dáte fill object, tím dosáhneme toho, že dáme jako takhle fill object, máme důležité poslední objekt, který byl tažený, tak a nyní vidíte, že máme třeba zamaskované, odmaskované tady ty a pokud budeme dělat bake, kdy budeme mít low poly přes tady ten objekt, tak se nám vybejkují. Problém je v tom, pokud by trčeli moc než je vaše low poly objekt by trčeli, tak by tam mohly být nějaké problémy. Ale dá se to použít i tohle. Po případě upravit, když si nahrajete ještě low poly objekt, vlastně dáte si subtooly a přinete si, dejme tomu, že
Toto by byl můj low poly, dáme duplicate. Měli bychom ještě low poly objekt, ten bychom mohli vlastně pomocí mu v brushe nějak upravit. Je to jedna z možností a poslední možnost je taková, že použijeme čistě mask tool nebo kde máme třeba clip circle. Pokud se podíváme na wireframe, tak můžeme pomocí dáme jenom, aby bylo vidět, co se nám. Tak, zvolíme třeba například slice, dáme Ctrl Shift. Tak, teď když se podíváme, tak máme novou polygrupu. Můžeme vytvořit třeba jinou polygrupu zde. Pak můžeme vytvořit jinou polygrupu tady. Polygrupy už jsme si ukazovali, se dají vytvářet pomocí Mask Toolu, Ctrl VTV. Pokud dáte Ctrl Shift VTV, Ctrl Shift E, tak nám dojde k tomu, že se nám krásně ta mapa ještě udělá takový smooth. No a pokud už to takhle máte vlastně polygrupy, tak najdete na Polypaint a zde dáte Polypaint from Polygroups a nyní máte celý objekt vybarvený podle těch polygroups, které jste si tam rozřezali. Takže máte zase jiné masky, které byste potřebovali. Po případě, když pracujete už třeba s topologickým brushem a vytvoříte si jiný materiál, něco takového vlastně vyselektujete, jako pět. Můžete obarvit nějakou jinou barvou, čímkoliv a tím to vyselektovat. Vybejkovat a buď v ZBrushi, že dáte normálně, buď plugin, uděláte UV mapu a tady máte export všech všech textur, třeba zde ten multimap exporter, tak dáte, můžete vyexportovat, anebo můžete použít XNormals, kde vyberete v XNormals, vyberete Base texture, takže v okamžiku, kdy si nahráte high poly, low poly a bake, takže se vám vygeneruje se vám tady ta base textura. Máte vlastně, dostanete mapu, kterou můžete potom použít v programech ostatních, jako je Didu, Substance Painter a podobné vyselektování. Pokud nechcete používat tyto tooly nebo ty nástroje, dá se texturovat hodně i v ZBrushi. Bohužel problém je v tom, že ZBrush není tak dobrý v tom podání té vizualizace a nedokáže třeba real time jako Substance Painter, kdy vám bude ukazovat i různé druhy spekularit a podobné věci. To nemá ZBrush teďka momentálně, ale tak doufám, že se toho dočkáme. Teď jsem naposledy viděl zajímavé vylepšení 3D koutu, kde tady ta funkce toho real-time physics-based renderingu bude, takže se bude zase líp texturovat. Ale jak vidíte, dá se to připravit a vyexportovat nám ve Photoshopu a podobné věci. Byl to jenom zhruba takový rychlý takové overview, abyste se podívali, jak to zhruba může fungovat. Tak pokud budete mít nějaké dotazy, tak určitě to napište, protože to je komplikované téma tady to a je určitě se používá pořád v 3D světě na texturování od pomocí tady těch ID masks. Takže já se těším příště, na shledanou.